Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si otevřeme pár čestek, mezi které patří i Legendary Chest a samozřejmě si zahrajeme i tu novou Retro Royale Challenge. Kámoš ve škole mi říkal, že ho neskutečně štve, když lidi otvírají ty čestky od tý nejhorší k tý nejlepší a že by to dát naopak. Takže klidně to tak dneska uděláme a otevřem si rovnou tu Legendary Chest. Moc bych si přál Graveyard, protože ten sbírám a ten teda na to uvidíme, co tam bude. Takže 3, 2, 1, hop. O, Sparky! Jediná legendárka, kterou ještě nemám. To je super, takže mám konečně všechny karty. Od začátku hry jsem na tenhle moment čekal. Hraju hru od vydání a konečně se mi poštěstilo mít tyto Sparky, takže super, mám všechny karty, takže i když to nebyl graveyard, jsem strašně moc spokojený. Wow, to jsem nečekal. Super, tak jo. Sparky ho teda máme a jdem si to teda otevřít teďka tu giantku. Uvidíme, co nám padne. Asi ani jeden epic. 10x Tombstone. 20x 2 Hawk. A no. Jsem zvědavý, co to bude. Žádný common card teďka nepotřebuju. Maximálně tak nějaký zap. Goblin Gang. Jako by ho nebylo dost. Tady potřebuju 3000, jinak mi nepřesto nepadat. Každopádně, teďka máme tu Crown Chestku. Otevřem si to. A gemy, máme skoro 500 gemů, skeletoni, archerky, Royal Giant a Mega Minion. No proč ne? Hodil by se mi na osmičku, ale ještě nemám přát ani na sedmičku, takže jo, asi tak. Takže teďka máme free chestku, nebo možná dvě, já nevím. A tak z tohohle nic moc extra nepadne, ani epic. A máme tu i druhou teda. A zase jenom dvě karty, takže nic extra. Tak jo, to bychom teda měli za sebou ten opening. A teďka si teda zahrajeme tu Retro Royale Challenge. Mám tam už připravený deck, který jsem hrál jako první ze všech decků, co jsem kdy měl. Moje první epic karta byla totiž právě tahle witch. A druhá myslím, že Skeleton Arma. A byly to fakt super epické karty v tu dobu, když byl ten začátek hry. A já dneska zkusím, jestli můj první deck, co jsem kdy měl, bude fungovat v téhle Retro Royale Challenge. Takže jdem na to, mám tady připravenou teda challenge, mám tady 4 viny vyhraný a uvidíme, zda to dokážeme dotáhnout aspoň na tu Magical. Tak jo, jdem proti nějakýmu Tantrovi nebo co a dáme si teda tady hnedka Gianta dozadu. To je asi ta nejlepší a nejjednodušší strategie, ale on tady dává Hoga, rychle minipacku na jeho skandrování. Z těch si dá bohužel dva hity. To není moc dobrý začátek, dáme sem Bombra a dáme před něj ještě tady Knighta a uvidíme, jak to půjde. V tuhle dobu totiž nebylo moc lítajících jednotek, něco jako láva, balon a takhle ještě neexistovalo, takže já v tomhle tom deku ani jsem neměl nic moc proti vzduchu. Ale v té době to vůbec nevadilo a je teďka. Musíme se s tím Hogem nějak vypořádat. Ještě skeletoni až tam naběhnou. Zase dva hity. No, nevypadá to zatím vůbec příznivě. Uvidíme, zase z toho dokážeme dostat. Tak, dáme si zase Gianta dozadu, ale tentokrát on nemá Hoga, protože ho před chvíli použil. A dáme za něj teda Vičku, víme, že má miniony. A uvidíme, co s tím teda udělá. Hele, on má i Gianta, takže si musíme šetřit tu minipeku na obranu. Dáme tam konečně tu bičku takhle a možná před ní dáme i takhle Knighta, ať ji chrání pěkně. A uvidíme, co se z toho vyvrbí. Fireball to naštěstí nezabil a bička tam zabije ty. Ježišmarja, vůbec nedali žádný damage, já jsem čekal, že Vička právě si dobře poradí s těma goblinama, ale oni to docela skántravali. Rychle sem dáme různý hlouposti a hodíme před to obra. O, víme, že má fireball, ale snad to vyjde. Modlete se.
Tak jo, doufujeme, že ho hodí. A je, tohle byl tohle bude riskantní krok. Ano, to jsem přesně čekal, že udělá, ale docela si ho teďka dáváme. Bomber, dobrý, vyčkaj stále naživu. A mohli by tu taverku docela dodělat. Wow, pěkný, pěkný, pěkný. Tady se pokouší o tu druhou taverku, to se mu nepovede. Tak, tady hodíme ještě rychle Gianta, ale asi to nepůjde úplně. Tam tu taverku si nech, ty hajzle. Tak jo, hop. Tohle by mohlo být, dáme panové, tohle by mohlo být. Pojď, bombre, pomož. Bomber má solidní damage. A tohle bychom měli v pohodě vyhrát, super. Takže deck, který jsem používal jako první ze všech decků, funguje. To je fakt super, moc jsem to nečekal a jo, dobrý. Takže máme Magical a 5 winů, takže jdem si ji teda hnedka otevřít a uvidíme, co padne. Když je 7 karet, tak legenda myslím nemůže padnout, ale nevadí, uvidíme, co dostanem. Snad aspoň nějaký dobrý epic, rarky, další rarky. Teďka šípy, proč ne, budeme moc dát za chvíli na 12 a snad aspoň skeleton arma nebo něco užitečného padne teďka. Golem 4x, proč ne, někdo to requestuje o tý Epic Sunday, vždycky můžu donatenout. Tak jo, teď se pokusíme samozřejmě i o těch 6 winů, snad to nějak dáme, třeba jo, třeba ne, uvidíme. Tady s tím si nás docela dá, zvlášť když to teďka zapnul, hodíme vičku dozadu. A v té době ještě nebyla tak silná ta dev bomba, takže ta TVč si docela solidně ubere. Dobrý, ale jí to dokonce ani nestrefilo, super, taky máme šípy v záloze. A je, tenhle ten deck nemá zap, takže Inferno je na to fakt největší counter. A few moments later. A je, ne, dělej to. Tohle bude zase bolet, on to zapne, a je. A ta vička tentokrát tou dev bombou dostane, protože tam do toho dojde. Tak ne, hele. Vypadá to, že teďka nestíhá Inferno. Super, ale má tam tu Valkyru, ta dá dost solidní damage tomu našemu Giantovi. A koukám, že nám ubral hodně na obou stranách, takže to se mi vůbec nelíbí. Tak jo, teďka tohle bude bolet, dáme si sem takhle vičku. A ta by ten balon měla zrušit. A teď na nás jde s Giantem, Fireball, ježišmarja. Tohle nevypadá vůbec dobře. Tady minipeku dáme na tu Valkyru. Tak. Tak, a je, zas to hnusný Inferno. Proč mi to děláte tohle? Tak, hop. Dobrý. Teďka se nám to tam nějak aspoň trošku podařilo prondat, ale nemyslím si, že to bude schopný ten Giant pušnout celý, protože to udefuje. Tak. Tak, pojď Giant ještě jednu. Ne, on to prostě nedal. A je. Stejně by si nás, myslím, tady dal jako jednoduše. Každopádně, good game, no, vidíte, teďka to vzal fireballem a máme teda prohru. Nevadí, máme ještě 2 pokusy o to zvládnout. Tak jo, zase Gianta dozadu a držím si teďka palce, prosím neměj to Inferno, prosím, nedělej nám to. Takže vička, já předpokládám, že buď bude mít zase Gianta, nebo bude mít, ano, jsem chtěl říct golema, ale tak, má teda vičku, ježišmarja, takovej hnus tohle. Tak jo, ale my musíme mu taky možná nějaký damage, ale bohužel ten bomber se zaměřil špatně. Tak, uvidíme, co to ještě dá, bohužel. Tahle kombinace se nám moc nepovedla. Ale ten minipeka by tam mohl projít, wow. On se fakt nechal projít, super. Já bych to udělal, že to zkusíme na ty 3. Ale ten to Giant Balloon combo bude dost hnusný. A dáme si teda vičku znova dozadu. Nebo víte co, já ji tam nedám, protože budu potřebovat vlastně ten balón. A uvidíme, co se stane tady. Dobře, vyřeš to, dobrý, super. Tak. Tak, super.
zkusíme, na Gianta se vykašlu a zkusíme ho tady takhle pořádně sejmout. Dobrý. Bomber to sice nepřežil, ale máme tam dva Gianty, který se derou na tu hlavní a já bych řekl, že bychom to mohli vyhrát, pokud tam nic nepřihodí. Máme když tak šípy a vypadá to, že jo. Konec. Super, vyhráli jsme to, wow, pěkný. Se starým deckem, já tomu nemůžu uvěřit, že s mým prvním deckem jsme to vyhráli na 6-0, wow. Tak jo, a teď si samozřejmě otevřeme tu čestku, sice jenom nějakých 25 karet, takže to je něco jako z normálního malého turnaje, ale dostaneme tady k tomu bonus 3000 goldů, to se hodí. A teď si teda otevřeme tu čestku, jdem na to a uvidíme, co nám padne. Snad aspoň jeden epic, ale myslím si, že nepadne. Dva kanony, super. Dvakrát Battlerem, teďka ještě dvakrát epic, co? Nemyslím si, teďka nějaký komony určitě. Přesně tak, 21 goblinů, 4,5 tisíce už jich mám. To se teda vyplatí. Tak jo. Dohráli jsme, vyhráli jsme Retro Challenge. Já vám děkuju, že jste se dívali až do téhle chvíle. A samozřejmě pokud chcete, můžete dát like nebo odběr. Případně napište komentář o tom, co bych měl natočit příště. Každopádně tohle by bylo ode mě dneska všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se zase někdy příště. Takže zatím, čus.